Strana 45, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle náčrtku rozhodněte, zda lze daný trojuhelník narýsovat. Jak lze podle náčrtku rozhodnout, jestli to lze nebo nelze narýsovat. Jo, já už vím, já jsem se přece naučil trojúhelníkovou nerovnost a ta zní, že součet dvou libovolných stran v trojuhelníku musí být větší než ta strana třetí. Tak to vyzkoušíme. Úloha A. Co vidím? Vidím trojuhelník GHI. Co o něm vím? Vím, že strana GH měří 10 cm, strana HI měří 4 cm a délka strany IG rovná se 4 cm. Tak a teď bych měl teda 10 plus 4 je větší. To je 14, to je větší než 4. Jo, ale počkat. Já jsem si teďka vzpomněl na zjednodušující pomůcku. Tam bylo napsáno, že když sečtu dvě nejkračší strany a to jsou. Jejich součet je větší než ta strana třetí. Takže už dál nemusím ty další kombinace počítat. Takže jak to je tady? Tady dvě nejkratší strany. 4 cm plus 4 cm to je 8 cm. No a to teda není víc jak 10. Takže ne, tenhle ten trojuhelník nelze se strojit, protože neplatí tahle ta trojuhelníková nerovnost. Tady. A dál už nemusím počítat. I když mi to tady vychází. Vidíte? 14 je víc než 4, 14 je víc jak 4. Ale tady v téhle jedné možnosti 4 cm plus 4 cm není víc jak 10 cm. Tak, Bčko, Trojúhelník DEF, všechny strany stejně dlouhé, takže vlastně stačí jedna možnost. 5 plus 5 rovná se 10, a to je více jak 5. Takže tenhle, ten trojuhelník s klidem, můžete začít rýsovat, protože to jde. Tak, úloha C. Ono to funguje s těma krátkými stranami. 4. 2, 4 cm plus 2 cm rovná se 6 cm, ale pozor, tady třetí strana také, čtyři, také 6 cm a to se teda rovná. A to se nesmí rovnat, to musí být delší, takže ani tenhle trojuhelník nelze se strojit. Mám pravdu? Mám pravdu, takže na co nám je to dobré? Když dostanete zadání trojuhelníku, nemusíte spěchat s konstrukcí, Udělejte si náčetek v klidu, Spočítejte, zda platí trojuhelníková nerovnost. Nemusíte počítat všechno, stačí, když sečtete dvě nejkratší strany a musí to být větší než ta strana třetí. A pokud to nefunguje, tak dál nic nedělejte, protože to nejde. Ale pokud to funguje, tak se puste dál do konstrukce toho trojuhelníku. Jasný? Tak, fajn.